Kde jsi byla? Zapněte mozky. Co to znamená? Víte, bacha na to, je to už na to olympické. Ale má poslední dobou lepší nálady. Já ne. Co, ty jsi to věděl? Ty jsi rádče, jsi to celou dobu věděl a nic si ne... Máru na poradě trošku usadila. Já nesnáším, když se naváží do lidí. Tentokrát měl pravdu, bohužel. To naprosto to měl něco domnívat, že se v tomhle s tom malinkým městečku něco neprovadí. Myslíš to svatba? No. Kdo to ví? Čau. Tě tady dlouho neviděl. No. Hele, buď v pohodě, s Gitulí jsem mluvil, všechno je v pořádku, Bětušku uložila. Víš, Lucinko, já jsem přišel hlavně proto, že se s tobou potřebuju promluvit. Kluci, odevřete prosím trochu okna. Požijte se 4 minuty. Máme nějaká nervózní, taková bytěka nás. Budeš pětat nebo něco ukážeš? Tak pojď. Nesral, nebudeš mlátit ženskou. Ne? Nejde, to nejde, já to, co cítím k tobě, jsem k Darkovi nikdy necítila. Tak ti řeknu, co se s tobou děje. Se mnou neděje,